lidské souhlasy, vědnosti, nevidětské vata společnosti. Nelehké nechády rozhodnou jiné vlastní budoucnosti. Z průzoru do ulice člověka táhne soukromí veřejnosti. Protože jich postal miseriál, kdo dá pocit nevšednosti. Kolikrát jsem přemýšlel o útěku, když musíš plácet hypotéku a pracovní místo taky. Není věcí jistou, není čas na vlastní život. Potom a krve se stalo oběživo, listujeme ve splatkovém kalendáři. Od kolébky až do září, proč bych chtěl žít podle těchto pravidel? Mám svůj vlastní mozek, já bych přemýšlel. Ústa bych řekl, co si myslím, oči abych zřel. Uši abych cizí názor vyslyšel rád. Procházím se špínou 100 pár metrů pod zemí. Kanály totiž často a nesvědí vítr poznání. A čem je ten život, když jde o hledání? I když si se tu blátě ryju, ale často mě najdu myšlenky čistější než ty, které čistí nám kázali. Proč měl setrvávat u strech nalinkovaných životů? Nevím, proč měl být součástí cirkusu kariérních postupů. Nevidím důvod, proč neděli v kostele poslouchat pohádky. Myslím, že je daleko přínosnější číst si mezi řádky. Není třeba Boha ani žádné vlasti, spíše mi to dívání si otázky klásti. Nezůstávat na místě stát, ale dopředu se posouvat. Každý je sám sobě velitelem, nesnaží se být druhým spasitelem, zkouším si svou cestou jít a vím, že nechci odbočit. Já procházím se špínou 100 pár metrů pod zemí. Kanály totiž často a nesvědí vítr poznání. A o čem je ten život, když ne o hledání? Nikdy sice dneskou blátě ryju, ale často v něm najdu myšlenky čistější než ty, které čistí nám kázali.